Dobrý den. Dobrý den. Jak se jmenujete? Michaela Užvrbasová. Užvrbasová? Kde máte Užvrbase? Myslím, že už něco tuší a že už je asi na cestě. Že bychom si tady nechali, než Užvrbas přijde, co? Za jak dlouho tak asi jako přijde? Myslím, že už je na cestě. No ale nevíme odkud. 3 minuty. 3 minuty? Možná 2? No tak to si na Užvrbase počkáme. Počkejte, my vám tady dáme někde židličku. Může být taková, nevadí vám to? Paní Užvrbasová? Co? Tady si sedněte. Co jde to? Nejde to? Jste nějaká náročná, ne? No pojď, počkejte, tak pojďte sem, tady je to lepší. To je, ještě byste tady nám spadla. To je lepší, to je jako, můžem vám předodat i bicí, kdybyste chtěla. To by se Užvrba zdivilo opravdu. Tak. Já nevím, jak to jako chodí, jo. Já jsem sice byl 2x ženatý, ale nikdo mě nikdy jako nevěstu neunes, až přijde, co budeme dělat. Co, mělo by ho to něco stát do toho? Bude stát, jo. To se máme na co těšit, ne? Tak super. Je už vrba z nějaké jako, co? Nemá nějakou fabriku nebo tak? Nemá sklípek? Nemá sklípek? Sklípek nemá. Otázka je, jestli něco nedoveze, přes zásoby jsou dole veliké. Kde dole? Dole na... Ať víme, kam máme přijít. Takže hotel Maroli. Tak mi jdem napřed, čau, no. Tyjo, to jsem zvědavý. Nic, tak my mezi tím něco zahrajeme, než přijde Užvrbas. Můžu si s vámi udělat fotku? Uděláme si selfie.
Jste tady rychle. Ano. Tak co jste nám přivez? Tohle je pro nás a pro ně? Dobré odpoledne. Pojďte do toho, to je ono, pojďte ještě, jo, to je ono, jo, jo. Tohle jsem se vždycky přál, děkuju. Nejlepší svatba, doufám, že už se nebude nikdy opakovat. My se první řadě velmi omlouváme tady s mojí manželkou, už manželkou, že jsme nepřišli dřív. Vzhledem k tomu, že ani jeden moc neumíme zpívat, tak nevím, jestli to úplně bude vhodné. Jo? Kolik vás tady přibližně je? Počkej, ještě je tady druhá varianta, poněkud riskantnější, ale mohli bychom to zkusit, kdybyste chtěli, že by si zaplaval. I přesto, že jsem měl dvojku z hudební výchovy, radši zaspívat. A hned potom si zaplavu. Tak se vysvleč. Budeš si vysvíkat jako na zpívání nebo na plavání? Tady to plavání je v pohodě, občas na tebe někdo šáhne, plácne tě po zadečku. Tak budeš nejdřív zpívat, jo? Co to máš za placku? Jajamaj, to je placka, to je, kdo to má, tak může na naši svatbu, protože... Placky. Já potom těm, co nejvíc tleskají, rozdám ty placky, jo? Jste schopni mě doprovodit? Jo, to by si zvládl, myslíš? Tak můžeme. Chce od nás zahrát tu písničku, říká něco tady od vás, třeba to, když máš srdce z jihle. Tak počkej. Já to říkal trošku jinak, ale nechám vás v tom, protože to je dobrý vtip. Pro svoji manželku, jestli můžu. Děkuji. My s tou sklerózou musíme vidět na text. Když máš srdce silné, když máš potíže, dej cihlu k cihle, to dotíže. Upeč třeba chleba, postav třeba zeď. Čoval se krásně třeba, začni s tím na teď. Yeah.
Děkujeme, děkujeme. Tak ano, teď tu plavání, on fakt jdeš do toho. Ježíš Maria Josef, prosím vás, je to jeho první svatba, není poslední, jo? Jsou tady i děti, neskákej, jenom se tak polož, jo? Vemte to tak, jak jste nesli mě, opatrně, pomalinku. Tak, prosím vás, dejte na něho pozor. Na lavičky ne, doleva, doleva, doleva. Pojď mi dát taky pusu. My vám moc děkujem. To už asi nikdy nezapomenu. Děkujeme. A ještě jednou se omlouváme, že jsme vám přerušili koncert. No? V tuhle chvíli bylo by zapomenout. Ale my jsme se rozhodli, že jim nabídneme angažmá a budeme jim tahat všude, protože to je dobrá show. Tyhle. Chtělo. Co byl mazec teda?